Jako kdybys hrál automaty, vole. Co když to třeba během dalších 10 minut beatnu, víš co? Teďka to vypnu, že jo? Že máš úplně takový ten miner mím, jak máš, že to ten jeden vzdál a druhý kope dopředu, víš co myslím. Já to mám třeba tak, že abych to nejradši vypnul a vůbec nemám šanci to beatnout, jo, a proto hraju. Já jdu ještě jednou odstavit státěvky. Já vodnu se nedostanu vůbec nikam. Geometrie je taková zajímavá hra v tom, že prostě ty u ní trpíš, ale stejně se k ní vracíš. Tak to je droga, no. Může to aspoň bylo ještě někdy za uherský rok dostat třeba bylo na 40%, ale jestli je to ještě vůbec možný. Ne, není kámo, protože kámo... Tyjo, to je gameplay, to už fakt můžu stavit i já, ty vole, reálně. Na 94. Vítl jsem to. GG. Jo? Hezky GG. Jsem si že mi dostal ty story. Já jsem taky začal, no. GG. Tak mě to máš další level v tom Decathlonu. Yes, mám další, ale neměl jsem zaplý nahrávání teďka. Ale tak I don't care, nebudu. No. Další